Já vás vítám u dalšího videjka ze hry Hearts of Iron 4. Máme tady pokračování naší série za Dánské království již v roce 1946 a dnes budeme pokračovat přesně tam, kde jsme minule skončili. Přičemž teda, kde jsme to vlastně minule skončili? Co jsme to vlastně minule dělali? No, jo, zase byla taková trošku kratší pauza, ale víte, že já ty videa z Hearts of Ironu vydávám právě tímhle tím stylem, že v jednu chvíli je fakt hodně, třeba každý den vyjde jedno video, potom je taková menší pauza a pak zase vyjde hodně videí z Hearts of Ironu. Musíte uznat, že je to přinejmenším velice, ale velice originální. Každopádně teda, pokud se nepletu, tak jsme minule pracovali na stabilizaci toho německého území, co jsme jískali. Boostování byly vláčky v Holštínsku, což právě dneska se nám konečně podaří integrovat, protože potřebujeme 70% a už máme 67%, takže to nám prostě už dneska musí vyjít, takže to je super. To bude velký krok vpřed pro naše Dánsko, protože to bude konečně vlastně první území domácí, který získáme v této sérii, když teda nepočítám vlastně to jedno domácí území, co máme z Islandu, že tam máme vlastně jedno území domácí a druhý vlastně úplně ne. No, každopádně stejně Island v tu chvíli nedržíme, takže nám to asi může být jedno. No, ale bude to velký krok vpřed. Získáme spousty lidí, získáme spousty doků, vojenskou továrnu a tak dále, takže nám to opravdu extra pomůže. No a zároveň dneska bychom se mohli trošku více podívat na Rakousko. V minulých dílech, možná dokonce dvou dílech, jsme spíše jako odráželi útoky z Rakouska. Dneska bychom ale možná mohli Rakousko zmasakrovat a ideálně vlastně vzít i Maďarsko, protože když se podíváme, jak to tam vypadá, vlastně s čím válčíme, tak pokud tady půjdeme dopředu, tak potřebujeme vlastně vytvořit jakoby frontu potom stabilní tady s Itálií někde tady bych to takhle přeseknul a podívat se směrem dál do Maďarska, ať nám to vlastně ty nepřátelé o tam teď nechodí dozad, že ano. No, uvidíme, jak nám to teda dneska vyjde, takže pojďme rozjet čas, protože jinak se nikam nedostaneme. Ještě bylo asi fair zmínit, že byla nějaká aktualizace pro mod RT56, takže nemůžeme hrát úplně na té nejnovější verzi, protože tam to padalo, takže hrajeme na té druhé nejnovější verzi, což si myslím ale, že je pořád velice, ale velice dobré. Koukám, že hnedka tady jsou nějaký námořní souboje, samozřejmě naše flotila je opravdu teďka úspěšná, opravdu něco dělá a docela úspěšně blokujeme vlastně ty nepřátelské vyloďovačky, což je super, že jo? Tady třeba potápíme nějaký britský lodi dokonce, ponorky, no, ty šly pěkně pod vodu, ale už jako na pořád, ty už se znova nevynořej, že jo? Tak, samozřejmě pak by bylo úplně super pokračovat do Švédska, tady nahoru, protože jakmile se nám podaří Švédsko dobít, vlastně, nebo to území, co tam teďka, že jo, to švédský území, co drží Japonci, tak potom můžeme udělat to národní zaměření s Norskem. Tak, v tuto chvíli děláme národní zaměření na námořní bombardéry a máme tady výzkum bonusy pro námořnictvo a chytili jsme manžuského agenta. Zároveň teda, jestli jsem viděl dobře, tak Manžusko a Čína jdou do války proti sobě, což teda teďka opět nevím, co to přesně pro nás obnáší, ale mám pocit, že to bude asi docela důležitý. Tady se na to hnedka mrkneme. Dáme si tady, jo, tyhle bonusy to už máme dokončení, takže si dáme zkoumat bonusy pro letadla. A tady děláme na nějakém starém vybavení, což jsou lodě starý, jasně. Tak to si dáme pryč, nám to neukazuje. Suroviny potřebujeme dokoupit. No a to, že teda Čína jde válčit proti... Počkat, to tady je jedna Čína, tady je druhá Čína, aha! Neznamená to vlastně vůbec nic, jakoby máme novýho spojence, ale ten nový spojenec má 1140 jednotek, ale jak jako pro tuhle malou frontu by jim to mohlo stačit, takže možná trošičku oslabí Japonsko, což se nám jakoby hodí, ale no, moc velký rozdíl to nebude. Pozor, naše lodě jsou nějak v ohrožení, velký lodě jsou poškozený hodně, jo, co se děje kde, nebo co se spíš už teda stalo kde? Dobře, všechny lodě běžte se opravit, chvilku prostě budeme hlídat ty přístavy, že jo, chvilku to udržíme, udrželi jsme to doteď, s menšíma zádrhelama, ale udrželi. Vyzkoumali jsme bonusy na protitankový díla. Jasně, tady musíme zabrat, protože my jsme měli problém tam něco prostřelat dopředu, takže je potřebujeme protitankový díla pro naše jednotky. A teďka bych chtěl nakoupit suroviny. Nebudeme už kupovat ocel od Francie, protože tu nepotřebujeme, ale co si rozhodně koupíme je hliník kvůli letadlům. Hromady hliníku od Jugoslávie, to bude náš nový obchodní partner. Jugoslávie vlastně v té válce, jo, to je s francouzskou dohodou pro nás neutrální vlastně stát, že jo. Máme to vinární zaměření, který nám teda boostuje výzkumy pro letadla nějaký. Tady teda stále máme to s tím Norskem, to ještě dělat nebudeme, dokud nedobijeme to území ze Švédska. A jdeme zatím si dát námořní zkušenosti navíc, proč ne? To se nám bude hodit, že jo, vlastně jak jsme na tom s doktrínama. Jo, námořní doktrínu máme pěkně rozjetou, leteckou teda máme dokončenou a tady už se nám zbírá jako zkušenosti navíc. Speciální jednotky, tady si můžeme ještě něco otevřít, ale jakoby jenom jedno místo, myslím, že to nám moc nepomůže a klasickou doktrínu máme samozřejmě úplně celou, takže s tou námořní doktrínou to chce trošku pohnout. Vylepšili jsme naši tajnou službu, tady v tom budeme pokračovat, to jsme vlastně minule, že ho zahájili, tak tam jedeme dál prostě. Tajnou službu potřebujeme vylepšovat, aby nám to nerušilo vlastně potom plánování, když nějaký nepřátelé u nás, že mají nějakou jako špionážní síť. Samozřejmě nám to i tak budou rušit, ale ne tolik, takže jako už je to docela dobrý, že jo.
Tak, tady bychom mohli dobít Bregenz a obklíčit tady nějaké jednotky, když se podívám na to území, který tady je, to neprůchozí, ty to tady takhle jakoby zakrývá, no, určitě tady nějaké možnosti jsou. Jak to vypadá s loděma? Ty se teda opravujou teďka. Letecky to vypadá jak? Letecky vítězíme všude, akorát ne na Drakouském, to protože tam nebojujeme, že jo? No, takže tohle co vysvětluje. Pošleme tam nějaký letadla, ať tam můžeme bojovat taky. Navíc, jak to jde s výrobou letadel? Vlastně, jak jsme na tom? Vyrábíme teďka nějaký novější, ty Fighter 44 MK2, což si myslím, že je hodně dobrý, ale já potřebuji vědět, kolik jich máme na skladě těch fighterů jako takových. 400. Dobře, to se dá. Nasadíme dalších 300 letadel tady. Budou to ještě zastaralý BF-109, a to se postupně že bude měňovat za ty novější. A vyzkoumali jsme bonusy pro raketový dělostředstva, to je dobrý, takže tady jdeme zkoumat další bonusy. Raketový dělostředstva teďka používáme u jednotek nebo ne? Jo, to je vždycky jako náročný zjistit, co vlastně používáme a co ne. Jo, používáme, dokonce jako podpůrný a dokonce jako jen tak, prostě normálně, že tam jsou. Tak, tady trénujeme další 20 divizí, což už můžeme asi nasadit, takže to uděláme. Výborně, a pošleme je vlastně hlídat přístavy, samozřejmě. Což jako už máme teda opravdu hodně jednotek na hlídání přístavu, co znamená, že nějaký vlodění od našich nepřátel v tuhle tu chvíli už je jako nemyslitelný, to se jim prostě nepovede. Jak tady jsme ztratili konvoj, tak to nic, to nám nevadí, tak jsem se bál, že jsem tam ztratil něco trošku většího. A chtěl by to vylepšit našeho admirála, ten Paul Ibsen už má 6. úroveň, ale můžeme mu dát nějaký skilly, on teda nějaký skilly sám udělal, ale ještě mu to trošku nabustujeme, to znamená dáme mu bonus na bombardování pobřeží, což jako nepomůže úplně v námořních soubojích, ale potom pro normální jednotky a mariňáky obzvláště, tam to pomůže hodně, že jo? Dobře, co se to tady děje? Mám takovej dojem, že Rusko vyhlásilo válku Japonsku. Kostarika se přidává do NATO, to nás nezajímá, tady vybereme ten skill teda konečně. A vyzkoumali jsme lepší protitankový děla, tady si dáme zkoumat další bonusy pro protitankový děla. Další vylepšení tajní služby dáme a mám takovej dojem, že francouzská dohoda nám jde pomoct, že ano? Skutečně je tomu tak? Francouzská dohoda vstoupila do války proti Alist, jo? No, tak popravdě nejsem z toho tak nadšený, jak byste asi čekali, protože já se doufal, že nějaký území si budeme moc dobít jako ještě sami, jo, že jako neuspěcháme to nijak, ale dobrá tedy. V tom případě budeme muset přeci jenom trošku pohnout dopředu, takže by to chtělo za prvé trénovat další mariňáky, můžeme jich trénovat kolik? O, 17, to je paráda, na to nemáme vojenský personál samozřejmě. Integrace toho území ještě neproběhne, takže teďka pojďme asi vlastně přesunout letadla na Rakousko. Dobře, jako nějaký starší tady necháme nad západním Německem. Ostatní budou nad Rakousko nám pomoct. A jo, samozřejmě všichni dělejte leteckou nadvládu. A v tu chvíli teda zahájíme útoky. Tady směrem do Rakouska. Navíc Rakousko začíná stavovat jednotky, protože se jim otevírá nová fronta, že jo. Takže teď je ta pravá chvíle na ně udeřit. Máme maximální plánování, aktuálně je to přesně 100%, což mimochodem ale není maximum, jo. Maximum plánování tam není přesně stanoveno, kolik jako je maximum, záleží prostě jaký máte bonusy. Můžete to furt boostovat dál a dál, to znamená to, že máme 100% nic neznamená, dá se mi to opravdu víc. Maroko se přidává do francouzské dohody, protože Britové je napadli. A my tady teda jako pokračujeme dopředu, tady my si nějakých jednotky obklíčíme, že jo. Jasně, teď se všichni budou přidávat do té války, to je pochopitelný. Víme, jak to bývá, že ano. No a kolik jednotek tady teda dokážeme obklíčit? Aspoň ty 4, jsou tam nějaký ty československý střední tanky. Jo, vlastně i Jugoslávie jim teďka jde dozad, no jasně. No ale pozor. No jo, jinak Čínská republika se přidává do francouzské dohody, to je fajn, ale tady se vyhodili Britové v Nizozemí a tam teď jdou k nám. No nás ale pěkně obešli, protože myslím, že jo, dobře hlídáme přístavy a oni prostě takhle se stejně k nám dostali. Tak výborně, 4 jednotky jsme obklíčili, tak je doražte. A asi pokračujte dál normálně, no. Asi jo, asi můžeme. Rakousko by nás nemělo zastavit. Uvidíme, jak si povedou, protože najednou vím, že dozad skáče i Jugoslávie, takže tam to mají teďka velice, velice složité. Někde bychom mohli dobít nějaký území z Nizozemí, což asi jako klidně proč ne? Klidně to zatím obsadíme pod nás. Jako Nizozemí asi nebude moc nadšený, ale válku by kvůli tomu sám dávat jako neměli, jo, protože vlastně ty území osvobozujeme od těch nepřátel, takže tak jo. Nizozemí se přidává do francouzské dohody, jasně. Co je tohleto? Jo, my se tam tady bylo dělat ten náš ostrov, jo, na Bornholm. No to je nepěkné. A tady je nějaká obrovská námořní bitva, kde teda vyhráváme proti britské flotile. Jo, tam šla i nějaká velká loď ke dnu. Hromady konvojů, takže další jednotky, které chtěli vylodit. A loď HMS Valiant. No dobrý, a my jsme neztratili žádnou loď. Sakra, naše námořnictvo je fakt super. Vybereme ještě nějaký další skill pro našeho admirála, ať to je ještě lepší, že jo, ty souboje. Dáme mu bonusy, no, co mu tam dáme vlastně?
tady větší útok velkých lodí a zároveň větší šance, že my dáme nepříteli kritický zásah. Potom ještě bychom mohli hodit, tohle je na křižníky, to asi ne. Tak dáme vlastně to, že snížíme šanci nepřítele, že on dá nám kritický zásah. No a víc toho zatím nevymyslíme, takže takhle nám to zatím stačí. To pojďte se na to, dokonce opravdu máme takhle dvě území z Nizozemí, když nám to je jako k ničemu, protože nemůžeme využívat ty továrny, protože nemáme ty důležitý území tam, že jo. Tak, pokračujte, ale zase aspoň nemusíme řešit spoury, jo. Tam by bylo, že on jako jenom o to, že tam jsou prostě přítomní naši vojáci, a jinak vlastně Nizozemí i nadále využívá to území kompletně prostě, jak se jim zlíbí, jo, takže není ani důvod, aby se na nás nějak naštvali. Tak, vyzkoumali jsme rychlejší pohyb jednotek, což je fajn. No, dobrá tedy, tak teďka co vyzkoumáme, bonusy pro jednotky jako takový celkově asi, to bude dobrý, ale já tady potřebuju zrušit tu frontovou linii. To znamená, uděláme tohleto. Jinak teda tohleto jako úplně mění celou situaci, to znamená, že vlastně bychom mohli spojence, tedy Alice jako porazit velice rychle, protože to drží vlastně Japonsko a drží to Britové. No Britové si dali nějaký vyloďovačky najednou, ale já si myslím, že Francouzi to dokážou zastavit. Mají hromady spojenců a navíc ještě vlastně my výrazně pomáháme námořně, takže jo, ta šance na vítězství je tady opravdu hodně veliká a myslím si, že možná už v tomto díle budeme nějakým způsobem zvažovat, jak bychom se mohli do Británie dostat. Což teda v tu chvíli, když se nám to povede, tak válka je téměř vyhraná, si myslím. Tak, opravujte hlavně ty lodě co nejrychlejc, no tak, potřebujeme je co nejdřív zpátky do boje. Tak, vyzkoumali jsme další, nebo udělali jsme teda další bonusy pro naši tajnou službu, tady pokračujeme dál. A máme to jarní zaměření, které nám dává námořní zkušenosti, což se hodí, protože už máme 302, takže je použijeme na nějaké ty námořní doktríny. A tady si dáme ještě, no tohle bohužel dělat nemůžeme, my potřebujeme potom, abychom měli vlastní frakci a měli ve frakci Švédsko, Norsko, Finsko nebo Island. Prostě potřebujeme nějakým způsobem do budoucna získat vlastní frakci. Jak to uděláme, ještě nevím. Nevím, jestli můžeme normálně prostě vytvořit. Můžeme vytvářet frakce? Kde je tady někdo, kdo není v žádné frakci? Oni všichni jsou v nějaký frakci. Můžeme vytvářet vlastní frakce, ale to bychom museli taky najít někoho, kdo bude ochoten s náma jít do frakce, že jo? I když, kdybychom si vytvořili loutku. No, kdybychom měli loutku a potom jí nabídli frakci, tak loutka by to měla přijmout, jako jo. Takže to asi se mi zdá, že bude ta cesta, jak si otevřít ty národní zaměření tam napravo. Máme o to i výzkumy, bonusy pro raketové dělostředstva, takže tady teďka se vrátíme sem na lepší bonusy na zásobování. Sice jako my jsme, že stále v oblastech, kde zásoby jsou v pohodě, no ale to víte, jak je to s Hearts of Ironem, že ano, a zásobama. Někdy to bývá velice, ale velice kruté. Tak, pokračujeme dál směrem na Vídeň, jsme velice blízko. Byl bych rád, kdybychom právě Vídeň obsadili my. Otázkou je, jak moc tady budeme moc pokračovat dál, vzhledem tomu, že i když teda, no jako zatím se Francouzům nevede tak dobře, jak jsem očekával. Zatím to jako směřuje spíše ke krutý porážce, což by byl velký problém pro nás do budoucna. Tak doufujeme, že to se jim podaří ještě nějak zastavit. Tady si stáhnu jednu jednotku, tam jich máme moc. Tady projdeme takhle spodem. No, jako zatím se nám nejlépe spolupracuje s Jugoslávií, protože ty jednotky, co jsou tady dole, jsme vlastně společně s Jugoslávií teďka obklíčili. Vyzkoušeli jsme další bonusy na protitankový dělostředstva, tady pokračujeme teda dál, nebo spíše protitankový děla v tomhle případě, no. Tak, Jugoslávie tam byla rychlej, jo, no tak to my se tam nepohneme, ale Klagenfurt dobijeme asi první. To znamená tohle území, jo, tady můžeme pokračovat takhle směrem do té Itálie dolů, což stále ještě se na nás aplikuje ten bonus za plánování, protože i když jsme zrušili frontovou linii, ono to chvilku trvá, než ten bonus nám zmizí, takže zatím jako využíváme ho naplno. Nebo skoro naplno teda, no, skoro. Přeci jenom pomalu, ale jistě nám to ubývá. Tak, jak pak to máme tady, no. Jinak dáme si zásobování pomocí nákladňáku, protože mám pocit, že nákladňáku máme dost. Jasně, těch máme skoro 15 000 na skladě. Tak, další jednotky jsme tady podoráželi, to je dobrá zpráva. Tady teďka budeme dorážet, kolik to tam je, tyjo, nějakých 25 jednotek. A pokračujeme zatím dál, směrem k Vídni. Ovšem, byl bych rád, kdybychom nejdříve dorazili ty jednotky tady, než donutíme Rakousku ke kapitulaci. Protože já nevím, když jim zůstane tolik jednotek, jestli náhodou jakoby nějaký se jim nestánou někam, nevím, třeba k Britům, že jo, nebo k nějakým jejich spojencům. Takže na to pozor. Tady už je i ruský, ne, počkat, to není ruský území, tam jsou ruský jednotky. Ale už to tam patří pod Itálii, jasně, jasně. Tam ono Rusko aktuálně je taky zelený, jakoby, takhle, když se pojáme, takže jsem to trošku spletl ty území. Jak máme, máme další bonusy pro tajnou službu, tady pokračujeme dál samozřejmě. Jak to tady teďka je za trase, tady to je komplikovaný, jak to máme tolik spojenců. Hele, oni to takhle přesekli, jasně, tak to je dobrý.
Ty to kolik tam mají, tak jestli se z toho opičení oni nedostanou, tak budou mít hodně velký problém, i když jako ještě tam mají přístav, ale ten jim sebereme za chvilku. No jasně no. Ty naše jednotky jsou brutální, tyjo. Ty jsou prostě brutální. Tak dorazili jsme spoustu jednotek tady a ještě více jednotek dorazíme tady směrem doleva. No a náš generál má 8. úroveň, samozřejmě za dorážení jednotek ty úrovně jdou nahoru, takže... No uvidíme, jestli dá i 9. úroveň, to samozřejmě potřeba opravdu hodně zkušeností. Každopádně teda tady pro nás se uzavírá ta fronta, protože dál už tam vlastně to padá pod Itálii, to znamená frakce NATO, která válčí taky aktuálně, takže ty se tam vyřešej. Tady to máme hotový, my se vrátíme sem a půjdeme vlastně řešit tyhle ty jednotky na dorážku tady, co jsou v tom obklíčení. A potom pokračujeme dál do Maďarska, že jo? Tak rychle, ať se to taky něco máme z těch dorážek, honem! Tak nevím, jestli se nám něco z toho počítalo, snad jo, snad jsme něco dorazili i my. Dobře, tak a teďka teda naši mariňáci můžou vytvořit novou frontu právě tady a vlastně připravit si plán útoku směrem do Maďarska, protože z Rakouska už byla jenom takováhle nudle, takže tu až dobijeme, tak prostě pak ten postup bude stát velice rychlej. Tak máme volný vojenský továrny, kam je teďka investovat? Asi to budou všechno dávat do letadel, ty jsou pro nás důležitý. Jak Japonsko nás začifrovalo, to nás asi moc nezajímá, že jo? No ale vlastně počkat, po nové francouzské dohodě je i Norsko, takže... Tyjo, kdybychom měli fakt velký štěstí, tak tady by se mohlo stát to, že Norsko prohraje proti Japonsku a Britům a pak přijdeme my a všechny ty území obsadíme. To by bylo hodně dobrý, možná, že by nám to otevřelo nějaký věcičky v národních zaměřeních, že jo, nebo v rozhodování třeba, i to by bylo možný. Tak, plánujeme a vypadá to, 94 máme teďka jenom, jak je to možný, jak to? Co nám to stáhlo dolů, tyjo? Proč jenom 94 najednou? Asi... Nevím, asi nemáme tak dobrý jakoby přehled o nich a tak dobrou špionáž proti ním. Každopádně zahajte útok s těma těma bonusama a převálcujte je. Dneska máme své bonusy pro jednotky, pro pěší jednotky, takže to ještě víc bude teďka znát. A jdeme zkoumat vybavení na boji v noci druhé úrovně. Tak, máme taky vyzkoumaný bonusy na protitankový dělo opět, takže tady zkoumáme vyloženě nový typ, tam stále pokračujeme dál, ale bohužel jako stále to je tak zastaralý, že to není něco, co bychom použili, že jo. Tak, další vylepšení naší tajné služby, tady jdeme dál a v tuhle tu chvíli kapitulovalo Rakousko, získali jsme nějaký vlaky, nějaké vybavení a další věcičky, tyho konvoje, palivo a tak dále, hodí se, no a další výzkum máme pro letadla, takže tady pokračujeme na další bonusový výzkum, no a tady je to jak teďka, nějaký maďarský tanky tam jsou obklíčený, to jsme dorazili extrémně rychle, no a myslím si, že projít přes Maďarsko pro nás nebude problém. Španělsko vyhlašuje válku asi Maroku, což teda je to komplikovaný, a Etiopie vyhlašuje válku Španělsku. Tyto ty války tady jsou naprosto šílený, ale my si zatím stále vedeme velice dobře, že ano? Až překvapivě dobře, na to jak tahle ta série začínala. Tyjo, vypadalo to, že když tahle série začínala, že taky velice rychle skončí, co? A podívejte, kde jsme teď. Máme celý Německo, postupujeme dál skrz Maďarsko. No jinak taky jdeme si vybrat další národní zaměření, dáme si tyhle ty lodě, protože to je to poslední, co zatím můžeme dělat, když teda nepočítám vlastně to s tím Norskem, což zatím stále ještě se mi nechce úplně udělat, jo? Tak, situace je taková, že z Itálie teda vlastně tam Britové postupně ustupujou, tady jak se vylodili v Normandii, tak to jim taky nevíde. Tady z toho vylodění z Nizozemí zase prošli k nám, ale dobře, to vyřešíme. A my jsme právě vyzkoumali nukleární bomby, což je dobrý, ale myslím si, že nemáme možná reaktory. A nebo pokud jich máme pár, tak asi určitě málo, takže to jako nevyužijeme moc. Dáme si lepší řízení palby pro naše lodě, protože to potom, že jo, můžeme tam taky vybavit na ty nejnovější typy, na kterých pracujeme. Děláme atomovku, máme jeden reaktor, tak to je aspoň něco, dáme dělat další reaktory v Německu. Takže tady takhle všude vlastně, podstatně v Německu, protože já předpokládám, že v této sérii už nám Německo tak nějak zůstane, jo? Že prostě to je území, který prostě pro nás bude důležitý, že si ho necháme, že tam snad ani žádnou loutku nebudeme vytvářet, jedině fakt nějakou super loutku, ale no, moc se mi nechce. Vyzkoumali jsme bonusy na zásobování, tady pokračujeme dál na další bonusy, čím lepší zásobování, tím líp, že jo. Tak a tady jsme nahráli zase spousty jednotek do obklíčení, jsou tam československý dobrovolníci, jsou tam britské jednotky, jsou tam maďarské jednotky, manžuský, a těch britských je tam fakt hodně, tyjo. To ražte je. Maďarsko kapitulovalo, získali jsme nějaký zbraně, nějaký dělat, asi protitankový řekl bych, a nějaký další vybavení, paráda. Takže další nepřítel je poražen. To jsem ani nečekal na začátku našeho dílu, že to dobijeme až tolik. Ale daří se nám, výborně. S Jugoslávií jsme tady zvládli skvěle, to jsou naši noví spojenci, že ano, velice dobrý spojenci. Tak, no v tom případě se nám teda kompletně uzavírá ta jižní fronta. Máme samozřejmě teda Rakousko, máme Maďarsko, takže tam bude trošku problém, že to budeme muset hlídat ty území, ale
No, snad to bude v pohodě, nějaký ty spoury snad zvládneme, i když teda moc lidí teďka nemáme do armády, že jo, ale to je proto, že ještě trénujeme ty mariňáky a tam ještě stále potřebujeme dalších 111 000 lidí. To snad ale nějak vyřešíme za chvilku. Tak, tady si dáme další bonusy na tajnou službu, ať děláme, ať tu tajnou službu prostě vylepšíme co nejvíc, co to jenom jde. Tak a co bych teďka chtěl udělat, je, že si nasadíme námořního teoretika, což mimochodem je Paul Ibsen, což je zároveň náš, že jo, hlavní admirál. Takže si to tam dáme a otevřeme si konečně další námořní doktríny, to znamená tady bonusy pro torpédoborce, další bonusy pro torpédoborce a bonusy pro letadlovky. To se hodí, zůstalo nám ještě 75 námořních zkušeností a takhle to zatím máme asi všechno tady. Teďka naše jednotky se přesunou ke Švédsku, protože nás čeká dobíjení právě tam nahoře, ale nejdříve samozřejmě tady zase naplánujeme útok, protože s tím plánováním to půjde o dost líp. Koukám, že ty japonské jednotky nejsou kdo ví jak silně, že to snad dáme, i když ono, i to Norsko si vede docela dobře. Řekl bych si nějakou docela velkou podporu zase od Francie. Ale teďka vyřešíme problém s tím, že máme málo lidí na hlídání území a taky, že máme málo lidí do armády. Jo, ještě než se na to podíváme, ale tak, co tam bylo za boj, jo? Tam bylo nějaké vítězství a hodně potopených lodí. Mám pocit, že na obou stranách. Vyskoumali jsme nový protitankový děla, jasně, jedeme dál a jdeme konečně integrovat to území. Fakt, že jo, konečně můžeme. Počkat, ale. Moment. Integrujeme, ale. Počkat, my teďka neintegrujeme Holštínsko, ale tohleto území, ten Flensburg tady. Jakože to... Tahle série je nějaká divná. Jsem si jistý, že jsme mohli v Holštínsku boostovat dříve, před několika dílama, rychle bílou vaječku. A jsem si jistý, že celou dobu jsme pracovali na integraci Holštínska. Najednou můžeme integrovat úplně jiný území a to je ten Flensburg. Dobře, dává to větší smysl, protože jinak bychom opravdu měli integrovaný Holštínsko tady a mezi tím by bylo území, které by se nám bouřilo. Takže to dává větší smysl. Hádám, že možná nějaký patch RT56 modu to asi opravil, ale no tak to je trošku škoda, že jsme nestihli integrovat to Holštínsko, protože potom bychom asi mohli integrovat obojí, že jo? No dobře, integrujeme aspoň ten Flensburg, je to pořád lepší než nic a tam získáme další lidi do armády, uvidíme kolik to bude. Je to nula? Je to 100 000! Paráda! 105 000! To nám akorát dá, abychom doplnili ty jednotky. A ve Flensburgu, tak tady máme dvoje doky. To znamená, hnedka máme volný doky, takže můžeme dát vlastně pracovat dál na lodích něco. Dáme teďka... Tyjo, co dáme? To řízení palby ještě není vyzkoumaný, tak zatím to budeme dávat do konvoju ještě. Zatím to budeme nechat v konvojích a potom nadizajnujeme ještě modernější super těžkou loď. Dobrá, lidi nám okamžitě zmizeli, všechno to šlo do armády, jo, máme skoro připravených dalších 17 divizí, což nám ale hodně pomůže, tak si myslím, že je to výhodný. Každopádně nemůžeme ještě integrovat teda to Holštínsko, protože tam těch doků je dost víc. To fakt integrovat nemůžeme. To je smůla, to je taková smůla. No co se dá dělat, no. Zatraceně, tak to mě netěší, to mě vůbec netěší, ale neuděláme s tím nic, no. Dobrá tady, tak aspoň jedno nový integrovaný území máme. Některý nám běží, že bychom mohli poslat atomovky na Japonsko a tím je donutit ke kapitulaci, což by pro nás ale možná mohlo být docela dobrý, tyjo. No, pojďme si nadizajnovat nějaký těžký bombardéry. Počkej, máme jenom Intervar, těžký bombardér. Tak to moment, protože místo... Tady těch bonusů letadla chci zkoumat nový těžký bombardéry, protože tohle mě docela zajímá, protože co kdybychom opravdu až odsaď z Evropy donesli atomovku na Japonsko a tím je donutili ke kapitulaci, protože Japonsko a Británie jsou naši hlavní nepřátelé, takže kdybychom Japonsko vyřadili tímhle způsobem, hodně by nám to pomohlo. Tak, vyzkoumali jsme lepší řízení palby pro lodě, tady si jdeme teďka zkoumat rychlejší výzkumy a tady to už dobyli Francouzi, jo, takže my teďka nemáme žádnou frontu. A máme další lepší na tajnou službu, tak tady pokračujeme dál a máme tu jaké národní zaměření s tím, že v tuto chvíli tady máme všechny národní zaměření, kromě toho s tím Norskem. Jenomže, dokud Norsko válčí proti Alice, tak já se bojím, co by se stalo. Mohli bychom se dostat sami do války proti francouzské dohodě, což nechceme. Takže to zatím ještě dělat nebudeme, ale je to v tuto chvíli jediný národní zaměření, jakoby, kterým se můžeme posouvat dál. Ono tady ještě bylo, myslím, někde něco, že jo? Tady. Jo, kdyby někdo jiný vlastně to území, který jsme vlastně integrovali, tak se můžeme zanárokovat. Takhle už by nám to dalo jenom válečný cíl jako proti nám, což nám je k ničemu. Tady bychom si mohli výrazně zlepšit vztahy s Francií, kdyby Francie byla autoritářská. Což mi zní jako něco, na čem bychom třeba mohli taky zapracovat, že jo, nějak to udělat, možná by to šlo. Obnova Dánska, Norska, to zatím je bohužel ještě budoucnost pro nás.
A tohle to ještě nemůžeme, a tohle taky nemůžeme. A tyhle ty národní zaměření napravo, tak potřebujeme teda vlastní frakci s někým, no. Bohužel, bohužel, zatím to nepůjde, takže tam toho zatím moc nevymyslíme. Takže v tuhle tu chvíli integrace máme teda hotovou. To je super mimochodem, protože když se na to podíváme, tak opravdu už konečně máme nějaký další území, který se nám nebouří, podívejte se na to. To je ten kousek, ale já jsem chtěl to Holštínsko, sakra, že jsme to nestihli v tom minulém díle. Mohli jsme mít obě dvě území integrovaný, to by nám strašně pomohlo, protože tady těch lidí ještě o dost víc, který bychom získali do armády. No dobře, no, nedá se s tím ale už nic dělat. Tu je tu chvíli teda, to co můžeme my udělat je nějaká invaze. Maximálně se můžeme někde vylodit. To znamená, že to je taky přesně to, co uděláme. A konečně mariňáky použijeme k tomu, k čemu vlastně jsou. A to je invaze. To znamená, tady s touhletou přístavou půjdeme na ten ostrov, který nám Britové vzali. Půjdeme ho dobít zpátky. Máme skvělý bonus a protitankový děla. Myslím si, že ty protitankový děla zatím dáme stranou, protože zatím do jednotek stejně asi dávat nebudeme. To znamená, pojďme skvělý něco, co je aktuálnější a co víc potřebujeme. Třeba rychlejší invaze. To si tam dáme. Tady jsme potopili nějakou britskou ponorku a japonský konvoje. Dobrá tedy, pokud někdo má šanci potom dostat se do Británie, jsme to právě my, takže si to zkoušíme tady na tom ostrově. Pokud nám to vyjde, tak třeba další vlodění půjde právě do Británie. Máme bonusy zase na tajnou službu, pokračujeme dál a máme vlastně noční vidění druhé úrovně, takže jdeme zkoumat lepší uniformy. Tak, národní zaměření se zatím schováme, to nám je teďka k ničemu. Jak to vypadá letecky? Co teďka děláme letecky? Letecky ani asi nebojeme, už protože není s čím. Máme taky hotové výzkumy na rychlejší zásobování a lepší zásobování, takže teď pokračujeme dál. No a naše letadla chci přesunout někam, kde se bude bojovat, protože vyloženě já s těma letadlama chci jít bojovat. Takže je pošleme. Tyjo, tady máme slabý letiště, hodně slabý letiště, vylepšete je. Pozdržíme trošku práci na reaktorech. Vylepšíme naše letiště co nejdříve, které jako máme dost málo civilních továren, protože nakupujeme spousty surovin a protože taky, že o německý území je naše domácí, takže to je trošku problém, no. Tady jsme porazili japonskou ponorku, jak to vypadá s námořní nadvládou tady? Máme 100%, už jsme tady zmasakrovali všechny lodi, které tady byly. No tak jdeme na invazi, není problém, že jo, v tom případě. 6 našich mariňáckých jednotek proti 5 britským jednotkám. Ty jo, ale ty tam mají hodně drsnou obranu, zatraceně, ty jo, no, tak to letadlo, okamžitě pojďte nám pomoct. To nám dost pomůže, aha, my musíme takhle jakoby na to Švédsko, to se počítá jako tohle území. No, jako máme silný útoční číslo, ale oni mají silný obranný číslo. Dobře, jednu jednotku jsme zničili, ta japonská jednotka je tam úplně v troskách, protože jsme ji potopili předtím nějaký konvoje nejspíš. Dobře, druhá jich jednotka je zničená, třetí, čtvrtá, pátá, máme to. Máme zpátky ten ostrůvek, což je dobrý. Takže Bornholm je zpátky, máme jednu civilní továrnu, a navíc to je naše domácí území, takže jako vrátili jsme si zpátky naši civilní továrnu. Tak, dál bychom se mohli vylodit až tady, ale to už není naše domácí území a navíc by nám to asi moc nepomohlo. Takže, kde bychom se mohli dál vylodit, jo? Dál už asi opravdu jenom ta Británie. Takže v tom případě si připravíme velkou invazi, 24 jednotek. Tyjo, to bude masakr. A vlastně zkusíme... Tyjo, to by možná chtělo tady odsatít, abychom se vyhnuli vlastně anglickému kanálu a šli takhle ze zhora. To bude o dost lepší pro nás. A tady vlastně pokryjeme všechny tyhle ty území. Protože máme 24 jednotek. Podívejte se, kde všude se můžeme vylodit. Takhle prostě najednou těch 24 jednotek, kdyby obsadilo celý to pobřeží, tak je to masakr. To je jako extrémní masakr. Uvidíme, jestli nám to až takhle krásně vyjde. Samozřejmě teda budeme potřebovat stáhnout lodě tady odsud a posunout si je i sem. A my tu nadvládu máme, nám to tam svítí zeleně, tyjo. My to budeme moc tu invazi udělat, aspoň teda chvílema to svítí zeleně, no. Další vylepšení, tajný služby, super, jak to vypadá, co se týče boje se spourama. V Rakousku a Maďarsku to jde nahoru, v Německu se to drží na těch pár procentech, ale tam se zároveň boostuje ta bílá vlaječka, i když pomalu, a čím větší bude bílá vlaječka, tím níž ty spoury půjdou, takže dejme tomu, je to zatím docela v pohodě. Hodně nám taky pomohlo, že to jedno území už nemusíme bránit, když je to prostě malý území v porovnání s tím územím, který vlastníme, že jo, ale i tak se nám to hodí, tak nám to pomůže rozhodně. Tak a teďka situace je jaká? Britové určitě musí kapitulovat, abychom vyhráli, a hádám, že Japonsko taky, jasně. To znamená, tyjo, kdybychom zvládli úplně luxusní kombo, vylodit se u Britů, zmasakrovat je a poslat atomovky na Japonsko, tak bychom tuhle válku dokázali vyhrát. Nezapomeňte, že stále je to válka, kde se my bráníme. Jak potopili jsme dvě velké japonské lodě. Hiei, nebo Hiel a Kirishimu. Paráda. A dva torpedoborce k tomu jako bonus. Máme nějaký nový lodě někde vlastně, který by ještě nebojovali? Asi ne, že?
Všechny lodi aktuálně bojujou. Tady bojujeme teďka, jo, konvoje potápíme, jasně. Tak v tom pokračujeme samozřejmě, že jo. Akorát dáme si největší agresivitu pro všechny naše lodě. Jen běžte do těch bojů, však je vyhráváme, že jo. Jen je pojďte rozdrtit. Možná nejdřív jsme se měli vylodit tady, že jo, na Shetland. Ale... Tyjo, tady už se někdo vylodil. Tam se vylodilo Rusko, jak tady držíme tu námořní nadvládu, tak jim to prostě prošlo. Oni nám berou naše chvíli slávy, to si dělají srandu snad. Tyjo, těch britských konvojů 27 potopených, tak to musely být jednotky a to mohlo docela rozbolet je. No, doufám, že Rusy zase vyženou z těch území, protože to má být naše chvíle slávy, to má být naše velký vylodění. Už i Francouzi se vylodí, dobrá, já to tam taky aktivuju, kdyby náhodou jsme na to měli chvilku sílu. Máme na to sílu a tady bojujeme, pozor, naše chvíle slávy je tady, protože my bojujeme s hlavní britskou flotilou. No, je tam dokonce chouba flotily. Je tam HMS Hood, ale ten nám asi uteče. I když, já to hodně špatně, utekl. Hood utekl jen tak, tyjo. Tak to byl masakr, ztratili tam jinak letadlovku. HMS Ark Royal. Tak, vyskoumali jsme nový těžký bombardéry, potřebuji ještě novější. A to jako nutně. A naše jednotky teda opravdu jedou na tu invazi. Další bonusy pro tajnou službu, jedeme dál, jasně. A tady teda naše jednotky zahajují invazi, podívejte se na to! Jak jdem do těch stran! Tak to je masakr ovšem, to je ovšem masakr tohleto. Samozřejmě ne všude nám to netka prošlo. Tady jsme dokonce jejich jednotku zničili, jak je to možný? Vždyť jsem měla tady jejich jednotky kam stáhnout. Prostě, tak jsme ji přejeli. To je masakr tohleto, no tak... Tak tohleto je konec Británie, jakože to co jsme právě provedli. Jak jsme mohli dokázat, že jsme za Dánsko takhle silný, jak jsme to udělali, sakra. Tak to je tak epický, ale tohleto. Jakože paráda, no. Tak jo, takže naše jednotky se všechny nasunou pěkně sem. Celá ta naše armáda, že jo, mariňáku. A to už vlastně ty další jednotky budou skoro připravený, protože tam jim chyběly jenom nějaké vojenské personál, které jsme hodně doplnili. Takže vylodění je úspěšný, to je jako jasný, jo. Tady ty jednotky ještě, vy se vraťte zpátky do Británie, protože přístav jsme dobili, vlastně hnedka dva přístavy jsme dobili. Budeme to držet, než se sem přesunou další jednotky a pak prostě zahájíme útok a přejedeme je. Tak máme vyskovaný nový uniformy, pokračujeme na nový zimní kabáty. A tady teda jako, už si prostě připravujte útok, tady to bude totální masakr. No a ten totální masakr nás bude čekat až příště. Je jasný, že příště nás čeká konec Britů, protože Londýn už je obklíčený, takže jako totální vítězství tady přichází. Já si trochu tvrdit, že i kdyby ta francouzská dohoda nevstoupila do té války, tak v tuhle chvíli bychom Rakousko a Maďarsko měli. A možná i větší část Itálie, než máme. Trošku nám to zkazilo plány tady jako nahoře, ale dobrá tady, dejme tomu, snad to nějak zvládneme. No a příště naším cílem bude vyhrát tuhle válku. Uvidíme, jestli to zvládneme, protože by se nám to mohlo podařit. Kolik máme ještě času na to, abychom poslali atomovky na Japonce? 564 dní, to je dost času, to znamená... Jo, myslím si, že náš cíl v příštím díle bude tedy porážka Japonska a... přerozdělení světa po válce, po hodně velký válce. Každopádně prozatím to ode mě bude všechno, já doufám, že se vám dnešní pokračování za Dánské království líbilo. Já vím, končíme zase v tom nejlepším, ale pokud se vám tohle video líbilo a pokud byste pokračování chtěli co nejdříve, tak sem rozhodně nezapomeňte naházet lajky, prostě hoďte tam ty palce nahoru, udělá mi to velikou radost. A pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům, ať mě mega moc podpořit. Opravdu velké díky všem členům, obzvláště našim sponzorům, děkuji za vaši pravidelnou podporu a velký like i pro vás. Napište mi nějaký superový komentáře, já si jako vždycky pročtu a budu se na vás těšit u dalšího dílu za Dánské království. Do té doby se samozřejmě mějte a zatím, čau!